diváci v hale, která má kapacitu zhruba na úrovni Škoenergo arény v Mladé Boleslavi. Nezaplnili zatím arénu do posledního místa. Není to vyprodáno. Bohužel se tu nenašlo místo na komentátorskou pozici pro Českou televizi, takže zápas doprovodíme komentářem z pražské hlasatelny. Jordán posílá dopředu Matěje Blimla, který si ještě protáhl střídání. Stejně tak i Holík s Čenčalou. Ščotka, Holík a před brankou David Čenčala a dorážka končí gólem Matěj Blimel. Jako první zastavuje Časomíru. 3 minuty a 47 sekund se čekalo na první přerušení a způsobil ho pardubický střelec. 7. branka v národním týmu a Česko vede 1-0. Po takovém opatrném začátku z naší strany, kde trošku měli Rakušané převahu, kde byli aktivnější, tak se teďka dostali do dobré pozice naši. Udrželi jsme kotouč u modré čáry, to bylo podstatné. A pak přišla ta chytrá nahrávka zase těsně před brankový prostor. Výborně Čenčala našel Matěje Blimla, který to už měl celkem jednoduché. Nekompromisně samozřejmě to tam poslal, ale největší šikovnost tady předvedl David Čenčala, který nestříl, nezazmatkoval a našel Matěje. Kolem Kernbergera vystřelil Hladoník, Kučeřík a před brankou úplně volný Klapka zkusil nádhernou kličku a dává svůj první gól. Tak tohle byla veliká paráda Adama Klapky. Kyselovka při debitu v národním týmu. Ještě se podíváme jednou, udělal to výborně, krásně to stál pod sebe. Ne, tak to pardon, ne, je to venku, ne, beru zpět. Je to obřevno, to právě šlo ven. Se. Tak, už se zdálo, že ten kotouč skončil v síti, ale jak nejsme přímo v dějišti zápasu, tak občas tyhle detaily zjistíme až z detailních záběrů. Kirschläger. Haudum. Ta první rakouská pětka, stejně jako ve Znojmě, má největší tlak a teď to vyjádřil obránce Erik Kirschläger, který vyrovnává na 1-1 čas 11:28. Kirschläger to trefil výborně. Oni vůbec celý ten první útok, dá se říct, naši obranu rozebral. Dostali se k většímu tlaku. Skvěle odehráli kotouč na modrou čáru, kde nakonec se dostala nahrávka ke Kirschlägerovi. A já jsem čekal, jestli ještě nebude nahrávat. On nakonec se rozhodl pro středu k první tyčce a vlastně nad pravé rameno a tam bylo vidět, že Aleš Teska úplně ten kotouč do poslední chvíli neviděl a proto mu tam propadl, ale prudká tvrdá střela. Tady přijde ten moment. Ze zápěstí vypustil opravdu svižnou ránu obránce Štýrského Hradce a Aleš Teska nebyl na místě. Pokusáhli Černoch i Blimel, ale nikdo z nich nezasáhl a Rakušané výjíždějí při vlastním oslabení. Holík se musí vrátit, aby to bylo 2-2. A tohle byla velmi nebezpečná střela rakouského útočníka a kapitána Manuela Ganála. No a to bylo dobře, nejdřív se počkal, jestli bude nahrávat, nakonec se rozhodl pro střelu. Ta střela šla přesně nad pravé rameno, ale myslím, že Aleš Teska stačil vytečovat ten kotouč. A tohle byla dobrá kombinace, která vedla až ke střele Holíka. Blimel, Čenčala, Holík. Holík dává druhý gól. Čas 38:41. Znovu se prosazuje první formace a znovu vyřešil situaci a postavení spoluhráčů i soupeřů v útočném pásmu David Čenčala a Petr Holík dává 11. branku ve své kariéře v národním týmu. Naprosto výborně. David Čenčala naznačil střelu, počkal si takovou chvilinku, než vlastně obránce pohyb a výborně prostrčil kotouč Holíkovi a ten v podstatě nestříl, počkal si, udělal takovou kličku forendovou, výborně si natáhl golmana nádherně vlastně nad vyrážečku zakončil, ale tým a skvělý nástup předvedla česká reprezentace do třetí třetiny v čase. Stavil, ale nedokázal kotouč držet. Tam byl moment, kdy byla ta střela přesně do toho prostoru, jak o tom mluvíme. Tam pak hráč dobře sloní, snaží se bojovat. A pozor, Matěj Blimel! Gól při vlastním oslabení a teď nás tedy velmi zajímá, jak to bylo s tou tečí Ščotkovy střely, protože pokud bude branka připsána Blimlovi, tak by to byl hat-trick.
Zatím tedy oficiálně dva góly v tomhle utkání, takže skutečně byla připsána zřejmě ten Janu gól Šetkovi. Platí pro Jana Ščotku, pro něj tedy první branka v národním týmu, to je k té předchozí situaci a tady ještě jednou gól při vlastním oslabení, který dává Matěj Blimel. Matěj Blimel se to vybojoval vlastně sám, tu ztrátu Kotluče Rakušanů u červené čáry, dostal se přes obránce jeden na jednoho a potom myslím si, že velice slušnou střelou, prudkou mezi beton pravý a vyrážečku to trefil. Tady to pro Gomanerici hodně těžké do tohohle, do této střely se dostat, do té sáhnout do ní. Dobrá zkušenost pro mladé mužstvo, které postavil Kari Jalonen s Liborem Zábranským a Martinem Eratem v úvodu seriálu Evropské hokejové výzvy. Je to druhé vítězství nad Rakouskem, tentokrát na ledě soupeře v poměru 4-1. Dnes s výrazným přispěním první formace, v níž David Čenčela na dva góly přihrál a Matěj Blimel dvě branky dal. Matěj Blimel, dnes nejvýraznější postava českého národního týmu v odvetném duelu proti Rakousku. Dva góly, připomeňme, dvě gólové přihrávky Davida Čenčely. Česká republika i podruhé splnila povinnost a porazila v odvetě Rakousko 4-1.